Thank you.
Gold, Brunovask, kytice květů, měrta vonící. Snad právě dnes vzpomínáš, maminko, na rozcuchané vlásky, na první kvůli. Vím, maminko, kolik lásky si mi dala, nad postýlkou se sklánila a písničkou mě uspávala. Dnes bílém stojím před tebou a co z sebe mě svíbe z podřastných seberou a rtutným hedvábním úsměv z tváře beru. I tobě taky chci poděkovat za upřímnost a lásku, kterou budu stále potřebu. Přišla jsem, abych vám popřál hodně radosti a lásky. Jež spolu. Vážení snoubenci, podle svého rozhodnutí přicházíte dnes, abyste učinili souhlasné prohlášení, že spolu vstupujete do manželství. Uzavíráte tím dobrovolné společenství, jež znamená závažnou změnu ve vašem životě. Láska rozhodla o vašem manželství a proto ji chraňte jako oko v hlavě. Ona vám umožní společně se dělit o radosti a pomůže vám překonat i těžkosti, se kterými se život vzniká. Budete žít jenom v blízkosti druhého. Váš společný život bude šťastný jen tehdy, jestliže bude naplněn zájem s důvěrou, porozumění a úctou. Jestliže budete jeden druhému pomáhat, nejde o druhého sobě. V manželství budete mít stejné práva, ale i stejné povinnosti. Proto se snažte budoucnu řešit všechny otázky rodinného života společného domů. Jako budoucí rodiče očekává vás manželství, tak je zodpovědná, ale krásná a radostná povinnost vychovávat děti. Naše společnost od vás očekává, že budete ve svých dětech pěstovat ty nejkrásnější lidské vlastnosti, že povedete své děti k pravdě, čestně. Ja, ja, ja.
Venici. Večeras uz pesmu i staro vino tvoje me oči minu i piju. Večeras na dan da će gledanja da misliš nima. Jedan čovjek i jedna žena, jedna ljubav za sva vremena, da idu život se briše. Sada ćete svi poći do prve kampane, to je ono. Volim sve više. Nastavite svaki nego do prve kampane i tu. Jedan čovjek i jedna žena. I ta kampana. Vodička. Šta sam učinio? Jedna sena. Moja sreća je sreća njena. Jedan čovjek i jedna žena. Da zaboravim Veneciju.